Já jsem se dočetl, že teda už nutí psát hity. Možná víte, že napsal pár hitů. Amerika a ještě nějaký další. To mě nenutí, no, ale my se takový období, jako by ti to vlastně jako třeba nejde, nebo se nedokáže se soustředit. Já jsem slyšel někdy tak krásně, jako jsem vlastně nutí psát hity. Já to napsal stejně, jo. Já to taky nenutí. Já nevím, jestli jsem to fakt řekl. Jedno, ale bylo to napsané. Když to bylo v novinách. Jo. Teďka mi říkala manželka, dneska ty kouříš. Kam mi kouřím? Někde tě vyfodili z cigáry. Říkal, že ještě měli to zčelpat třeba. No prosím tě, když jsem se tak jako naťukl a vůbec jsem o tom nechtěl bavit, ale ta Lucie? Jsi dneska druhý člověk. Já nevím. Mě už Marta říká, že mám originální otázky, jak to budu si pokračovat. Já nevím, to si vygoogluje, ještě to jsem musím. Jako kdy se vracíte? To jsem zkoušel googlovat u mnoha z vašich, z mnoha členů této kapely a u každého úplně ne. Tak my se jako občas potkáme někde, trochu se o tom bavíme, ale já fakt nic nevím. Já jsem se, myslím, že jako mohl trošku týkat. Já jsem si říkal, jako, že vlastně v nejlepším přesto, že to nejčo. No a jak si myslíš jistý, že to je to lepší, nejlepší? Ty jsi si jistý, že by to mohlo být jinak? Já si jistý nejsem, ale chtěl bych pokračovat. Druhá se mi vyřídím. No co mi to vyřídím? Ne, teď vážně, tak vypadá to nebo ne? Příští rok? My máme už s Androu koupený lístky do Bratislavy. Jako z lavičku? Občas. Já si pamatuju, v Praze jsme hráli v tom parku kultury a oddechu Julia Fučíka, tak jsme rozdali jednou do té plní haly, tak 2500 jako bylo nás skutečně, nás všechny zbyde. Do těch zbyde ještě. 2500 a kolik přišlo, Pati? 2500 kamoši. Kolik přišlo? Když ti přišlo jako plný, to bylo, nevím, kolik si tam vyjde, 12. A to jsem měl jako Lucie tolik na kamošku. A vždycky před koncertem. Vždycky před koncertem. Před koncertem vždycky bylo spousta kamošů. Tady jsem měl nějakýho hosta, který říkal, že většinou se jít džik nedá vidět, máš taky víc džik, ty nedá vidět. No, ne, já říkám vždycky, když děláme ten seznam písní na koncert, tak říkám, ne, to bylo oheň, jo, asi prostě to ne. A oni říkali, jo, to jo. A říkám, to je strašný. Takže oheň, dál. Dál. Dál, ty mě štvou. Tak třeba v Čechách nehraje vůbec medvídka, protože mi to připadá takové nechutná píseň. Na Slovensku, ale na Slovensku ne. To je asi na nějaký jiný Slováci. No, mi tak připadá. A ty to vnímáš jinak, když jsi na Slovensku lidem pod Ježíšem Kristem a v Praze to vnímáš jinak, když jsi medvídek? Ne, ale prostě se mi něco páčí, nebo nepáčí. A tohle je jedno, kde se ti to páči, nebo to se nepáčí? To je úplně jedno, že jsi na Filipínách nebo na Slovensku. Prostě buď to cítíš, ale to necítíš nějak. Teď umiluješ něco, rěš. Já bych si ti dal vybrat, co mi zahraješ, ale to já pak nechci poslouchat jako tu. Humání jde nějaký přání? Nějakou písničku? Tu mám rád, tu nespívám. Co pak, když jsi trošku tam těry přelil, co Kodymovi? Co bych zpíval panice? No, panice. Ale je nám člověče, že bychom ho trochu předělali. No. Ne, to nezaspíváš. Ne, to je pěkná písně, to se tam se vidí. Pěkná. Koukám, že se ti od Roberta líbí, od tebe ne. Třeba vím, tak Amerika. Tu jsi chtěl, abych ti zahrál. No, to jsem chtěl, to já mám rád. Jo, tak nebo Černý anděle, hlasování. Takový utahaný je to takový. Kdo chce anděle? A kdo chce? Tady. No. Tak obě. No, tady. A nebo si vyberou dámy. Marto, to musíš písničku. Obě chci. To nevypadalo do hodiny, ty řekni jednu, ona si bude druhá, budou v obě. Vedle mě spíš, no. Hezká. Nejvyšší čas končí, vedle mě spíš, no taky.
bude cítit tebe zpátek. Máš žaru. Máš žaru. A to možná nevíš, že nikdy. Už na svý vrátky zavolej.